Radku, co budeme dneska dělat? Já myslím, že vystřelíme pár brambor. Co máme v plánu? Ještě je otázka po kom. Mně se uteklo z toho plynu. Je tam víčko? On toho musí přijít rok krátek víc. No jo, ale utěsnil bych to, aby ti to pak nešlo zpátky. Jo. Dáte skru. Jo. No. Kámo. Ne. Ne. Já dáme to přes hlavu. Já vůbec se neviděl, kam to letělo. To rozmrdalo. To se nevědí. To snad nepřeste. Já nevím, to tam žbrojíko. Já jsem s tím cukru, jak jsem se lék, vole. Hovada. Já budu tohle zpětný název. Ty ve, to se ho chybou. Dobrá dardíčka. Ty jsi střed seky? No, asi taky zkusím, no. To je 13 minut na baterce. Seky dostane infarkt. Po druhý za dva dny, vole. Kolaps organismu. Počkej, ještě tam musíme nastříkat. Vy jste není od toho hlavy. Tak jaký škrob, vole. Rejže je zastaraný, vole. A já to na sobě nemám? Tak je, já je obrát, vole. Ráďa, úplnič. Vystřel to tam přes to. Tady vlevo kolem toho. Takhle jo. Bacha, Radku. Jdeš to kopetou. Chce ještě. Málem si trefil tu trubku. To tam mohlo zabít. Tref tu trubku. Jsi zamáčký je pořád. Ty jsi nervá. Jsi to musí zmáčknout pořádně.